Ve světě, ty vole. Populární. Populární internetový člověk. Brácha říkal, ty pičo, to změní. Ne, fakt ale, ty se směješ tomu. Však to jsi... No tak kurva, Já jsem tam v celé republice. Může to dát jako zabavu. Celý svět. Co ne? Jsou americké. Vlastně i tam, Jak? že? Zas mě bereš, kurva, mě nepíně, vole. No. Boží, vidíš to? Pak si jedno nedej. To akorát pokazíš, když tak to tam jdeš. Ne, on na internet Co pokazíš? Nikdo? Na tobě už nic, tam už neví, co pokazí. Ne, To už je hotovo, ty jsi starý zajde. ale přesto si brácha. Celý svět o tom ví, ale Ale chuj ty. ty jsi starý zajde. Je to kurva. To nic už, no. On tě pozná brácha, ne? Ne, kurva, si té píča, vole. Já bych tě nepoznal. Ne, nepíč. To kurva nic. Ale se všechno zapomíná. Život, peníze. Ale že máš prachy, to je jako... Jej, kurva. Já máš prachy, prachy. No vidíš. Pán zapomněl sám sebe. Míňo, Ale... nedá ta kurva nesedně, vole. On z tebe teď jako nemusí dělat. Už si? Co nebo tě vystřelí? Je mu střelí ujo, ne? Vladimíre. Pane Čudovský, máte tu pivo, kam jdete? Já si jdu umýt ruky. Tak si běžte, no. Konečně, tak. Jste pochca.